8. října proběhlo slavnostní otevření opravované západní části Dobřížského náměstí. Proslov měl například starosta Melša a také hejtmanka Středočeského kraje. O hudební doprovod se postaral malý dechový orchestr Základní umělecké školy v Dobříši. Celou akci provázelo slunečné počasí. Myslíte si, že se nový vzhled náměstí bude občanům Dobříše líbit? Tak předpokládám, že ano, dělali jsme proto všechno, co šlo a podle dosavadních ohlasů mají lidé drobné výtky k některým detailům, každý k jinému a myslím, že v celku již nyní jsou pozitivní ohlasy. Každý samozřejmě čeká, až stromy vyrostou a zazelenají se. Proběhly v průběhu stavby nějaké komplikace? Ano, během stavby se drobné komplikace vyskytly, byť ze začátku nás zarazily inženýrské sítě, které jsou velmi staré, jsou starší než my a naši předci, takže jsme občas hledali a řešili okamžité situace, ale vše se zdárně podařilo. Podobně si s náma hrála i památkově chráněná brána u Základní umělecké školy, ale i s tou jsme si poradili a ještě na jaře ji budeme dodělávat, aby byla i vzhledově hezká. A v současnosti se ještě trošku potýkáme s historickou průchozí kanalizační stokou v podzemí. A plánujete vlastně další přestavbu vlastně už celého náměstí do budoucna a kdy eventuálně? Ano, plánujeme, máme projekt připravený na celé náměstí plus přilehlé lokality a začneme hned, jakmile na to budeme mít peníze.